Takže čistě jdi, vydává sudnějšího videa, než si ukážeme, jak kreknu Bandicam. Takže otevřeme si tento soubor, otevřeme si crack, který dám tento soubor do popisku videa, otevřeme si toto, já si to otvorím, lebo já jsem si to už robil, tak toto nám vybehne, keď si to otvoríme, toto zadáme e-mailovú adresu, jakou chceme, může být aj falošná, potom dáme crack, to nám musíme ukončit Bandicam, znova si otvoríme a máme tu aktivovaný Bandicam. Tak to bylo z dnešního videa všechno, vidíme se u dalšího videa, tak nashledanou.